Paní Vendula Procházková pracuje v současné době jako projektová manažerka v okresní hospodářské komoře v Liberci. Ještě předtím se však řadu let věnovala svému původnímu povolání zdravotní sestry. Já jsem několik let vlastně vedla soukromé sanatorium. Jedno zařízení se věnovalo dlouhodobě nemocným, to znamená taková lepší LDNK, a druhé se věnovalo chorobě Alzheimerově. Profesionální pomáhání v prostředí soukromé kliniky bylo natolik vyčerpávající, že pocítila nutnost změny. Neznáte žádný odpočinek, víkendy neexistují, protože jezdí rodiny, vy se jim musíte věnovat i těm rodinám. Cokoliv se děje, tak prostě jste v práci v 5 hodin ráno, dovolenou si můžu vzít na týden a musím být pořád na telefonu. Do soutěže paní svého času byla paní Procházková nominována pro své bohaté zkušenosti se slaďováním práce a rodiny. V současné době kloubím péči o 2 postižené holčičky, o dceru, kterou jsem vyvdala, další dceru, která mi odjela bohužel teďka do Anglie, takže mi ani nepomůže, o 2 feny, která každá z nich má 5 štěňátek, no a mezi to se taky musí vejít ta práce. S péčí o postižené dcery jí nejvíce pomáhá jedna ze starších dcer. Dvojčata paní Procházkové se vzdělávají ve speciální škole v Praze. Já je mám přes týden na internátě, takže díky tomu vlastně jsem schopná se i té práci věnovat, což předtím, když jsem s nima byla doma, tak to opravdu nešlo. Vzhledem k náročnosti jejich handicapu je problém zajistit i odlehčovací službu. S tou sociální službou je to trošku složitější, protože tím, že jsou to 2 hyperaktivní holčičky, tak je hned tak někdo nezvládá hlídat. V minulosti se snažila paní Procházková zastat péči o dcery sama a do jejich 10 let se o ně starala doma. Když jsem s nima byla doma, tak to znamenalo ráno vlastně je stihnout všechno vypravit do školy. Když se vám je podaří nasoukat ráno do všeho, včetně pléna, stihnete chytit, že se vám nepočůrá jedna nebo druhá, tak je uložím do auta, což je nejhezčí část dne. Tam jsou v klidu a sedějí a jsou tam uvázaný. Nelehké zvládání péče o rodinu a domácnost ještě poněkud znesnadňovaly předsudky a nepochopení ze strany okolí. Používala jsem kšíry a psí flexišňůru. Jednak měli rozptyl, mohli se dělat, co chtějí, a já jsem je měla přeci jenom jakoby u sebe, že se nic nestalo, protože do dneška vlastně nedokážou odhadnout žádný nebezpečí. Jak sama říká, energii má paní Procházková vyčerpanou na mnoho let dopředu. Síly se paradoxně snaží nabrat v zaměstnání, kde zastává jednu z vedoucích pozic. Pro mě je to vysloveně odpočinková činnost, protože péče o ty děti je pro mě podstatně náročnější psychicky, než spočítat miliony. Pan ředitel se prakticky vůbec se mi neplete do toho, jak já si organizuju vlastně ty hodiny. Na druhou stranu ale zase ví, že nejsem z těch, kdo by to neudělal. Na zájmovou činnost se v posledních letech bohužel téměř vůbec nedostával čas. Za pár měsíců mi bude 50 a už si říkám, že by to chtělo se trošku starat o sebe a nejenom o ty druhý, což celý život dělám. Chci si prostě udělat svůj plán, kdy si půjdu zaplavat, kdy prostě si pojedu na kolo, kdy prostě začala jsem zase zpátky jezdit na sjezdovkách. Právě upozadění své vlastní osoby při slaďování péče o rodinu a obrovské pracovní nasazení se v současné době promítá do životního kréda paní Procházkové. S odstupem těch mnoha let už, co jsem na světě, tak bych to dneska ten řebříček těch hodnot stavěla asi trošku jinak, než jsem ho stavěla dřív. Takže na prvním místě jste vy, pak jste zase vy a pak teprve je všechno ostatní. Že ve chvíli, kdy tohle vlastně jakoby nefunguje, tak vy sebe vyčerpáte, ale v tu chvíli vlastně nemůžete poskytnout těm druhým vůbec nic.